dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji úctivě. Možná se divíte, že jsem tady právě já. I já jsem překvapen. Mohli jste se dočíst v různých bulvárech, že prý tady údajně Jan Kraus ponížil a zesměšnil 14-letého mladého kluka. Já si teda jako mladý nebo malej kluk nepřipadám a už vůbec si nemyslím, že by tady Kraus někoho zesměšnil. Ono to možná bylo naopak. Když jsem popisoval naše horní a dolní nádraží, a on to chudák nepochopil. Což jste tedy mohli vidět v minulém díle. A teď jsem se o tamhle ještě ptal, tak kontrolně zase nevěděl. Někdy i hloupý může překvapit. Nebo rozveselit, tak jsem to chtěl říct. A teď, Krauzi, pojď. Tak už to skončilo, Dani? Jo, asi jo. Jo. Už to nastačí. Já bych se jenom zeptal, jestli mě to teda necháš ještě jednou, že bych si to zkusil. Ale tak ještě jednu šanci ti dávám. Jo? Jo. Tak díky moc krát a měj se hezky, třeba se tu zase uvidíme. Dobře, dám vědět. Jo? Dobrý. Děkuji. Nashle.